Vítám vás u dalšího dílu našeho seriálu. Dneska se zaměřím pouze na jedno téma. Je to věc, která vás trápí v poslední době nejvíce a je to odpověď na otázku, co dělat nyní s investicemi, když trhy padají. Od začátku roku je to na finančních trzích jako na houpačce. Ty hlavní akciové indexy kolísají. Index S&P 500 je od začátku roku v 17% ztrátě a samozřejmě, kdo si koupil pouze tento index pomocí například etf vázaného pouze na S&P 500, tak má poměrně vysokou ztrátu. U nás na portu to není tak drastické, protože naše portfolia jsou lépe diverzifikovaná, nicméně i naši investoři začínají být opatrní a nervózní. V zásadě na portu máme několik typů investorů, někteří lidé jsou s námi už od začátku, od roku 2018. Musím říct, že spousta těchto investorů je, je disciplinovaných, už získali nějaké zkušenosti a v zásadě jejich portfolia a strategie jsou většinou stále v zelených číslech. Potom je tu ale velká skupina lidí a investorů, kteří začali investovat na konci loňského roku nebo na začátku letošního nebo před pár týdny a ti jsou samozřejmě nervózní z toho, že vidí červená čísla, že vidí to, že jejich portfolio je ve ztrátách. Pojďme se tedy podívat na to, jak se zachovat, jak se správně chovat, když jste ten investor, který začal už před delší dobou, nebo když jste investor, který teprve začíná nebo je krátce na trhu. Pokud s námi investujete od začátku a vydrželi jste i tu covidovou vlnu v roce 2020, tak vývoj vaší investice může vypadat například jako na mém účtu. Já jsem stále v zelených číslech, je to někde kolem 30%. Nicméně ty propady, které teďka zažíváme od začátku roku, už jednou nastaly. Nastaly v roce 2020. A samozřejmě bylo důležité vlastně vytrvat v tom investování a pokračovat dál, protože to, co se děje nyní na trzích, tak není zas tak strašný propad. V, v době toho covidu vlastně akcie poklesly až o 30%, a kdybych tehdy vlastně portfolio prodal, tak nyní nejsem v tom 20, 25% zisku. Na druhou stranu, Pravdou je, že ten letošní pokles na trzích nebo ta stagnace může trvat delší dobu a potom propadu, který je samozřejmě způsoben více faktory, než to bylo v době covidu, tak to oživení může trvat delší dobu, může trvat třeba celý rok, i když jsem přesvědčen, že potom samozřejmě nastane růst, tak co je důležité, je důležité to samozřejmě vydržet. Proč to letos bude trvat delší dobu? Protože těch fakturů je více. Je tu válka na Ukrajině, máme drahé energie a, a drahé komodity a je tu obrovsky vysoká inflace, která samozřejmě působí na všechny ty trhy. Ono padá všechno, ono padají akcie, dluhopisy, e, kryptoměny, takže není úplně jednoduché namixovat třeba ten krátkodobý, to krátkodobé portfolio, které by odolalo tomu letošnímu roku. Takže co je potřeba udělat? Zaměřit se na dlouhodobý horizont. Takže jak zní odpověď na otázku, investuji s vámi od začátku portu, jsem spokojen, ale mám nyní pokračovat v pravidelných investicích? Moje odpověď a to, co dělám já, je držet se té dlouhodobé strategie, se kterou jsem vlastně začínal investovat. Nesnažím se načasovat nějaké dno. Samozřejmě teď se zdá být to investování vlastně výhodnější, protože ty ceny na trzích jsou vlastně nižší. A když pravidelně investuji, tak nakupuji za levnější ceny. Takže určitě se držet to pravideln, té pravidelnosti a dodržovat to pravidelné investování a samozřejmě zachovat chladnou hlavu, nenechat se napálit nějakými jasnými typy na krátkodobé spekulativní investice. V zásadě je dodržovat disciplínu a pokračovat dál. Čím delší je ten horizont, tím tím větší je šance na ten 8 až 10% výnos, na který vlastně u těch více rizikových portfolií dlouhodobě cílíme. Pokud s námi investujete teprve krátce a vidíte na svém účtu, že jste ve ztrátě a vidíte podobný graf, jako, jako třeba mám já od začátku roku, uh, uvědomte si, že to je pouze krátký úsek v tom, v tom celkově dlouhodobém horizontu, který jste si nastavili. I když se to dáte do souvislosti s tím mým grafem, který, který jsme ukazovali před chvilkou, tak vidíte, že, že, že ani ten propad není tak zásadní, jako byl v tom březnu 2020. A platí ta samá pravidla, jak, jaká jsem říkal před chvílí. To znamená dodržet, nenechat se znervóznit, dodržet tu svoji strategii, pokračovat v pravidelném investování, protože právě ty pravidelné investice za ty levnější ceny vám vlastně zprůměrují ty nákupní ceny a potom samozřejmě ten celkový dlouhodobý výnos může být o to lepší. Pamatujte také na to, že tu ztrátu, kterou vidíte na svém portfoliu, je v zásadě nerealizovaná ztráta, kterou vy uskutečníte pouze tím, že vlastně tu investici předčasně ukončíte. A to by byla ta největší chyba. A třetí zásadní otázka, kterou nám kladete, zní mám začít investovat právě nyní, ještě neinvestujete, chcete začít investovat. Jaká je ta správná rada? Moje rada je ano, i v současné době má smysl začít pravidelně investovat, s dlouhodobým horizontem. Protože když se podíváme na graf, který vám nyní ukážu, tak i ten nejspolnější investor, který, který začal v těch největších, který začal investovat před příchodem těch největších krizí na těch, na těch trzích a byl dostatečně trpělivý, tak vždycky na, na, na těch akcích vydělal. Vždycky šlo pouze o to, to vydržet. Někdy to trvalo samozřejmě to, to než se ty trhy z té krize, z toho propadu dostaly. Někdy to trvalo déle, někdy kratší dobu, ale pokud si ten investor počkal, pokud byl trpělivý a disciplinovaný, tak vždycky historicky e, na tom vydělal. E, odpověď na tuhle otázku může být i taková, kdy začít investovat, když ne teď, protože spousta investorů, spousta lidí samozřejmě začne mít zájem o investování pouze, když trhy rostou, nebo když všechno vypadá strašně růžově. Ale paradoxně, když se nad tím zamyslíte, tak to je vlastně ta nejhorší doba, kdy začít investovat. Nejchytřejší investoři vždycky začínají investovat, když jsou akcie spíše dole, než když jsou nahoře. A poslední častá otázka, která k nám do portu se dostává, jak si mám poskládat vlastní strategii, jak mám začít investovat sám, když třeba nechci portfolio od vás. Na to je poměrně těžká odpověď. V médiích zaznívají, zaznívá spousta názorů a zaručených typů. Já bych byl velmi opatrný. Samozřejmě logiku to má začít investovat do komodit a energií, protože prostě v době války, v současném konfliktu, Tyto, tyto, tato odvětví, tyto sektory šly nahoru. Defenzivní akci obecně, potravinářské firmy, zbrodářské firmy, to všechno je pravda. Do těchto akcí by bylo dobré investovat, ale před tím konfliktem. Pokud nyní začínáte v podstatě s investováním, tak pouhlížet se po těchto Pech akcí nebo sektorech nebo investicích je poněkud pozdě, protože všechny tyhle ty sektory ušly nahoru. Vy vlastně do nich budete vstupovat za, za vysoké ceny. To je jako kdyby v době covidu jste začali investovat do biotechnologií a farmaceutických firm, které už v té době byly nahoře, protože spousta investorů před vámi udělalo velmi podobnou úvahu, že je potřeba do nich dávat peníze. Problém je, že je to vždycky pozdě, Tudíž můj recept by byl, nebo můj, můj tip, pokud si chcete ta portfolia, ty strategie vytvářet sami, zohlednit to vaše portfolio, nebo podívat se na to, jak by mělo vypadat za 5-10 let, to znamená, jaká by měla být struktura portfolia po 5-10 letech od současného okamžiku. Například chcete tam mít ESG akcie, sociálně odpovědné firmy, Chcete se orientovat na to, že že země po té válce na Ukrajině budou tlačit na větší soběstačnosti, myslím západ, západní země, Evropu, Ameriku. Budou chtít tlačit obnovitelné zdroje. To jsou témata, která bych já si kladl, pokud bych si teďka stavil portfolio pro ty, pro ty zítřky, které nejsou v horizontu jednoho roku, ale v horizontu třeba pěti, deseti let tak to my uvažujeme v portu a tak to stavíme i ta naše portfolia. Takže není ani špatně vlastně investovat do našich portfolií, protože my je kontrolujeme a tuhle strukturu vytváříme vlastně za vás. Na závěr bych chtěl říci, že smyslem investování nemá být, že budete žít dlouhodobě v nějakých obavách, v nějaké nervozitě, pokud v noci nespíte a trápíte se tím, že vidíte na monitoru minus 5%, že ztrácíte nějaké peníze, tak investování bohužel zkrátka není pro vás. Je potřeba mít prostě klid, pokud vás to znervozňuje a činí to vlastně váš život nejistý, nervózní, tak to asi nemá cenu. Na druhou stranu, investování podle mě není ani o tradingu a spekulacích. Není to o tom, že byste se měli hnát za, za rychlými zisky, za tím, že rychle zbohatnete. Dlouhodobé investování, a zejména v portu, tedy dlouhodobé investování, je o tom, že odkládáte pravidelně peníze tak, aby vám neležely zbytečně na běžném účtu. A ten horizont je třeba 10 let. Ta inflace sice je letos vysoká, ale neznamená to, že za pět let bude stejně vysoká. A pokud by ty peníze ležely pět let na tom běžném účtu, tak vám ten akciový trh určitě vynese více než prostě ty peníze, které ztrácejí hodnotu na běžném účtu. A je potřeba se na to dívat dlouhodobě, s tím, že akciové trhy dlouhodobě v průměru každý rok rostly o 8 až 10 A já věřím tomu, že to bude pokračovat i nadále. Na závěr bych popřál všem našim investorům pevné nervy a trpělivost a rád bych vás ubezpečil, že jsme v tom s vámi na jedné lodi.